Zdravím všechny, nejen rybáře. Vydáme se spolu na lov a následné kuchyňské využití jelce tlouště. Tloušť miluje tekoucí vody od útlého mládí až do dospělosti. Nejraději se zdržuje blízko břehů a pod jezy. Cílenému chytání tloušťů se věnuji jen v zimě, protože jeho kvalita masa se oproti létu zdesetinásobí. Chytám výlučně na plavanou a na rohlík. Ten si koupím vždy čerstvý, v den rybaření. Během lovu rohlík uchovávám v igelitovém pytlíku a v kapse, protože jen tak si uchová vláčnost. Utrhnu si kousek kůrky a tu struluji a zmáčknu. Takto upravená návrda se ve vodě jen tak nerozmočí. Důležité je, aby koukal háček, jelikož tlouš má velkou tlamu a nemusel by skrz ní projít. Nahazuji několik metrů před sebe po proudu a nechám návnadu unášet proudem. Pokud to situace umožňuje, tak 1 až 2 metry od břehu. Záběr je téměř vždy razantní, pokud to tedy není rybí potěr. Splávek zmizí pod hladinou a v tu chvíli je potřeba přiseknout. Není třeba silného záseku, ale je nutné tloušti nepovolit, jinak hrozí, že se vypne. Ne vždy je háček poseklý ze slamku, někdy visí za patro. Tloušti nad 40 cm jsou v celku bojovníci, ti nad 50 i údatní. Dokážou se opřít do proudu a z vody se jim fakt nechce. Je potřeba rybu nejprve trochu unavit, když už se zdá, že máme tlouště v obráku, tak ještě z posledních sil zabojuje. Menší ryby, kolem půl kila, vytáhneme i bez obráku. Tady je vidět názorný příklad toho, jak tloušť s vypětím posledních sil nechtěl vzdát svůj život. Tlouště vůbec není potřeba měřit, protože při jejich míře takovou rybu ani brát nebudem. Vždycky až kolem těch půl kila a víc. Když najdeme těšinu, tak nahazujeme na rozhraní klidné vody a proudu. Je velmi nutné a důležité, a to vždy, aby splávek byl samovolně unášen vodou. Pokud za vlasec budeme popotahovat, tak tlouš po rohlíku neskočí, i kdybych cípal hlady. Tlouš je vychytralá ryba, vše podezřelé nechá bez povšimnutí. Už vůbec nezabere, pokud vás z hladiny vidí, a to nemluví o dupání na břehu. Za úspěšným rybolovem se skrývá rybářova opatrnost, tichost a trpělivost. A také samozřejmě dobrý zrak, protože záruka úspěšného rybolu je mít nástrahu daleko před sebou. V létě zabere tloušť na cokoliv, jak na živočišnou nástrahu, tak rostlinou. Můj děda vždycky říkal tlouštím vodní prasata, protože sežerou však všechno. Milují ovoce, hlavně třešně. Přimlouvám se za tlouště,
abyste je v létě pustili a počkali si na zimu. Na jaře a v létě je konzistence masa taková nějaká, řekl by spíše blátivá, navíc je nyní tlouš na jaře i hájen. Velikost nástrahy není zárukou toho, že budete chytat jen velké ryby. I tlouště kolem 15 cm dokáží polknout velký rohlík i s háčkem. Jen záběr je pomalejší, přesto i velký splávek jde pod vodu. Nezapomenu pozdravit kamaráda a rybáře na druhé straně řeky. Tady můžete vidět, že i malí tlouštíci mají tlamičku vzhledem ke své velikosti dosti velikou. Opět jedna tišina, kde můžete čekat záběr. Když takovouto tišinu najdete, můžete si být jisti, že tam určitě nějací tloušti budou. Opět doporučuji nechat návnadu splavat s proudem až na klidnější vodu, abychom si ryby nevyplašili. Záběr na sebe nenechal dlouho čekat a odměna za promrznuté prsty a celé tělo se dostaví za chvilku.
Tak na závěr ještě jeden malý tlouští dorostenec, co do sebe nasoukal velkou námladu. Protože začal padat sníh a ryb mám již dost, vydávám se k domovu a ukážu vám, jak ideálně ryby oškrábat, naporcovat a kuchyňsky využít. Video najdete v mém seznamu videí pod názvem Vaření. Lovu zdar!